tady za Švidejka a dneska tady máme jako vždycky dalším tím zvykem, každý měsíc tady máme další Woodbox. Přesně tak, ano, je to tady, konečně tady přišel další Woodbox a poprvé jsem celkem není zvědavý, protože to jsem taky zase viděl nějaký ty obrázky z toho, tak by měl být zase superovej, ale nevím, v jaký by měl být tématice, takže to se asi za chviličku dozvíme. Já jsem na to fakt jako zvědavý, musím to asi nějak zase urychlit, aby se rychle do toho dal. Ale samozřejmě ještě předtím určitě hoďte like lidi, protože přece jenom, jak jsem říkal, vždycky v každém videjku oni vždycky koukají na to, kolik tam je těch lajků, jestli se vám to líbí nebo ne, protože pokud se vám tahle série z tohohle Woodboxu přestane líbit, tak oni už to přestanou posílat, takže rychle šup, hoďte tam ten like, aby prostě přesně věděli, že jo, prostě mají to posílat. No ale my už jdeme rychle do toho, protože já už se na to nemůžu dočkat. Fuh, jdem to otevřít, asi zase klasicky to otevřu před váma jako první, abyste to viděli a... OK, už mi z toho něco padá. Dobře lidi, wow. To vypadá jak nějaký ten, jak nějaká věcička možná z portálu. Ne, to je z over... Lidi, to je lootbox z Overwatche. To si fakt děláte legraci. Protože čušte na to, tady tohleto, ten začátek, tady ten hořejšek, to je jak fakt z Overwatche ten lootbox. A když se kouknu právě jakoby takhle do spod, tady vidíte toho takovýhle věcičky, to je fakt jak ten lootbox z Overwatche. Fakt jako... Docela zírám, vypadá to přesná kopie, ty kráso. Tady dolů mi ještě momentálně spadnul ten klasický nějaký ten magazín. A koukám, že tohle ten jakoby Woodbox má název Space, takže OK, bude mít nějaký vesmírný věci. Se na to celkem těším. A tohle ten časopis já asi momentálně nemusím tady číst, protože přece jenom nechci si to spoilovat, chci se na to kouknout tady s váma. Začneme asi tou samozřejmě figurkou, protože ona je hned tady na začátku a já už ji vidím a ona je prostě luxusní. Vy jste ji možná už taky teďko na začátku viděli, jak jsem to otvíral, nicméně, lidi, mám tady Bendra s Futurami, který vypadá fakt opravdu luxusně. Ty kráso, já ho jdu rovnou otevřít. Já tyhle ty pop figurky úplně miluju, já jich tady mám spoustu, abych se přiznal, tady mám úplně komodu celou s nima zastavěnou. Maki občas říká, že jich mám až moc, ale nevadí. Nicméně, já mám fakt tyhle ty figurky hrozně rád. Čučte na něj, ty kráso. Bender s Futurami. To vypadá luxusně. A on má i to pivo. Oh, to je mega lidi. Počkat, ale no. Já jsem čekal, že tady ta jeho antenka se bude jakoby brnkat, jako je to v tom seriálu s tý Futurami, ale tak evidentně to tak není. Nicméně, hrozně moc jsem rád za tuto figurku, ta se mi fakt strašně líbí, to je mega. Mám hrozně rád Futuramu, já mám Futuramu jsem viděl snad dvakrát nebo třikrát celou, protože to je úplně luxusní seriál a oh my god, ta figura je vážně superová. Dobře, další věc, co tady máme, tak no, já bych tohoto i očekával, že ve Space nějakým balíčku bude tahle ta věc, nebo aspoň nějaká věc ze Star Wars. To bych nějak jakoby očekával. Nicméně, máme tady hrníček, který teda vypadá celkem jakoby, jak to říct, jakoby normálně. Tohle je takový jako rebelský symbol, že jo. Ale čekal bych, já nevím, jako by nějak jako, jak to říct, líp designovaný? Nevím, nicméně, já ho otevřu, ale mně přijde, že by mohl být takový ten, že by to mohl být takový ten hrníček, ve kterém v podstatě, když do něj nalijete vodu, takže se s ním jakoby něco stane, víte co mám na mysli? Že třeba, já nevím, změní barvu, nebo já nevím, třeba, že by, wow, nejde to sundat. Dobrý, už je to dole. Že by prostě, já nevím, že by mohl změnit barvu, třeba já nevím, že tady třeba najednou se objeví nějaký jiný symbol, že třeba tady z tohohle modrýho najednou bude to takový ten červený symbol Imperia. Nicméně, jak na to teď šmatám, tak ono to asi nebude tak, protože opravdu je to tam na tom jakoby nalepený, prostě natisknutý, takže to bude asi všechno. Z toho hrníčku, no. Bohužel, jakoby, čekal jsem něco lepšího. Ale přece jenom, jakoby, dlouhodobý fanoušek Star Wars, což jsem, tak jsem rád, že mám takovýhle hrníček, protože nikdy jsem žádný takovýhle hrníček ze Star Wars neměl, takže super. OK, máme tady další věc, kterou... OK, to je asi z Back to the Future. Nice. A to jsou nějaký hrací karty. Čušte na něj. Jmenuje se to Biff Tanner's Pleasure Paradise Playing Cards. OK, já teda návrat do budoucnosti jsem neviděl, ale to by se líbilo asi Portimu nebo Maki, ale OK, počkat, já to budu muset asi nějak otevřít tady, o to je celkem složitě,
zabalený, teda musím říct, takže mi dejte chvilku. OK, takže konečně mám otevřený a uvidíme, jak vypadají zevnitř. Wow, oni jsou ještě zabalený. OK. Žolík, který má, no ty tam nevidí, to je hrozně přepálený, boha. No to je jedno, prostě žolík a jeho hlava toho žolíka je přesně ten profesor z návratu do budoucnosti. To vím, jak vypadá. Nicméně ten profesor přímo má takhle na tu žolíkovou hlavu. A ještě Maki by momentálně teďko řekla, že prý se budu muset kouknout asi na ten návrat do budoucnosti, takže rip já. Ne, dělám se legraci. Ale karty si prý vezme, takže super. Aspoň bude o ně hezky postaráno. Mě to nic neříká. Další věcí, co tady samozřejmě máme. Ou, je pin. Klasický. Já ho rovnou otevřu, protože vy byste to přece jenom neviděli přes ten alobal. Takže já to rovnou vytáhnu. OK, mám ho venku. Okay, a vypadá to, to je jak... Podle mě tohle to bude Independence Day možná z toho filmu, já teďko nevím, Den nezávislosti. Čušte na to, takovýhle pin, kde máte prostě ufouna, který střílí na Washingtonův monument, ten památník. Nevypadá vůbec špatně, abych se přiznal, ale nevím, jestli se vám to zaostří, protože to pěkně naprta webka. Nicméně, vypadá to super, ten pin. Ten se mi hodně líbí, to je super. Já nevím proč, ale mi přijde, že ty piny z woodboxů jsou strašně luxusní. Mně se každý z nich vždycky hrozně líbí a vždycky jsem vždycky připnul ten můj baťoch, co tady mám. No a poslední věcí, co tady máme, tak je klasický triko. A to už já můžu momentálně tady vidět a říct vám, z čeho to je, jaká je to tématika. Je to tématika ze hry Halo, lidi. Ty krása, počkejte, já vám to otevřu, protože přece jenom to bude superový triko. Já mám rád hru Halo. Na Xboxu jsem to začal hrát, ještě jsem to nedohrál, takže musím to dohrát, musím nějak o prázdninách nějak dohrát ty resty, víte co. Nicméně, ou, ale to vypadá fakt superově. Čučte na něj. To je hodně luxusní triko, hodně luxusní. Wow. Jo, a fakt jako i ty trika z woodboxu mají jakoby prostě luxusní. Já nevím jakoby, jak to dělají, já to fakt nechápu. No a ještě se kouknu, tady mám samozřejmě tu krabici. Mě by zajímalo, jak bude fakt ta krabice vypadat, když ji otočím zase klasicky. A mělo by to být fakt podle mě ve stylu toho lootboxu. Takže já si to teďko chci otočit. A jestli to bude fakt jako úplně přesně vypadat jak ten lootbox, což asi teda evidentně bude, protože to fakt tak vypadá. Tak si tu krabici tady zase nechám, protože to já chci mít sakra, jako živou velikost lootboxu z Overwatche, to prostě chceš, to chceš. OK lidi, konečně jsem to sestavil, ale bylo to teda tentokrát daleko těžší, než jsem jako čekal. Protože co jsem tak koukal jako už ze začátku, když byla ta krabice prostě v nějaký tý normální poloze, tak byla z jinýho materiálu, prostě byla takový ten křídový papír, se kterým nejde nic moc dělat. A ta krabice prostě i zároveň jakoby takhle, když to otočíte, tak i vypadá. Čuštá to, jak je to v fotovkách odřený, jestli vy to tam uvidíte, jak to je takový nalámaný. Fakt jako tím, jak to udělali prostě z jiného materiálu, tak to potom takhle jako nevypadá tak, jak by mělo. A úplně se to i otvírá, je to takový dost nestabilní. Takže OK, mám teda takovouhle krásný lootbox z Overwatche, ale nicméně už jenom kvůli tomu, že to vypadá hnusně, já si to tady nenechám. Asi, uvidím, no. No nicméně, to bude ale všechno z tohohle woodboxu, celé světí otevíračky, doufám, se vám videjko líbilo, pokud ti hodte like. A my se uvidíme někdy příště u další otvíračky. A doufám, že bude ještě daleko lepší než tahleta, protože tahleta s Bendrem předčila prostě moje očekávání. Prostě to bylo, to je luxusní prostě. Nicméně, to bude všechno, užijte si zbytek dne a zatím. Čus! Run away.